Ještě jednou dobré dopoledne. Začíná druhá část dnešní konference Škola All Inclusive na téma novela školského zákona v oblasti inkluzivního vzdělávání. Dovolte mi poděkovat všem panelistům, kteří jsou zde. Jsou to náměstek ministra školství, nebo teď vlastně ministrině školství, a pak zase ministrině školství. Já jsem si to nemohl odpustit, tohle pana náměstku Jaroslav Fidrmuc, kterého vítám. Vedle něj, dobrý den, vedle něj a zároveň vedle mě je hlavní řešitel projektu Jan Michalík, docent z Ústavu speciálně pedagogických studií Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Také je zde ústřední školní inspektor České školní inspekce, pan Tomáš Zatloukal. Vedle něj sedí viceprezident Asociace ředitelů základních škol, pan Pravoslav Němeček. A to nejlepší nakonec, to říkám, protože jsem zapomněl dámu představit jako první, tak to musím nějakým způsobem omluvit. Paní Melanie Zajacová z odboru sociálních služeb, sociální práce a sociálního bydlení z Ministerstva práce a sociálních věcí. Tak, dobrý den. Tak, dámy a pánové, než začne panelová diskuse, tak poprosím kolegy z Člověka v tísni, aby nám něco pustili. Když přišel do třídy, tak si sednul do lavice, byl ale zaražený, neusmíval se, nekomunikoval s dětmi, byl prostě smutný. Začátky byly velmi těžké, i když děti, spolužáci se snažili komunikovat s ním, snažili se rukama, nohama dorozumět, ale on nechtěl spolupracovat. Ve začátku bylo tak chaoticky, ale potom už to bylo dobrý. A z jeho strany bych jako opravdu viděla jakoby posun veliký, protože už rozumí většina předmětech, co je ve škole. Nejtěžší myslím, že pro něho stála ta čeština. A teďka doučuju, nebo jsem taky vlastně vědě. A hlavně mi udělala radost tím, že začala mluvit. Že se učil číst, psát, přepisovat, potom jsme začali měkké slabiky, tvrdé slabiky, vyjmenovaná slova, teď zkoušíme určování rodu a skloňování podstatných jmen. Dneska mi řekni 12 měsíců. Jaký to jsou? Leden, únor, březen, duben, květen, červenec. Ještě jedno, květen, šestý je kolik? Červen. Snažíme se ho vést k samostatnosti a při nejhorším mu tlumočím, překládám, protože když nerozumí odborný slova v češtině, tak je fakt opravdu potřeba tam zasáhnout. Ty děti i rodiny by to zvládly sami nějakým způsobem. Většinou to bylo tak, že dítě celý školní rok prosedělo v lavici a buď to se naučilo česky, nebo nenaučilo. Ten další školní rok začal zaostávat, anebo se integrovalo. Prostě buď to pochytilo, nebo ne. Tím, že vlastně tady ta příprava je a my si ji můžeme intenzivně věnovat, tak je to mnohem rychlejší. Ty děti se třeba do půl roku už úplně zapojí. Baví mě moťa, moťka, tělocvič, já. Bávaný. Podle mého názoru vlastně to děláme už 6 let, je nejdůležitější integrace dětí, to znamená zapojení do dětského kolektivu, najít si kamarády, komunikovat s paní učitelkou, naučit se žít ve české společnosti a k tomu jim samozřejmě pomáhá ta čeština. Příběh chlapce je takovou ukázkou vlastně toho, co nazýváme sociálním znevýhodněním. Další podobou by mohlo být například nějaké ekonomické vyloučení, špatné ekonomické zázemí, odlišné kulturní zázemí nebo náboženské. Těch podob je vlastně celá řada, což právě přináší z té komplikace. My se snažíme prosazovat filozofii, že nejde o to, do jaké škatulky to konkrétní dítě spadá, ale jde o naplňování jeho konkrétních vzdělávacích potřeb. Thank you.
Děkuju. Mě teda osobně, jestli se vám můžu přiznat, dámy a pánové, se tam nejvíc líbilo to, když jsem slyšel, že se mu děti snažili pomáhat. To mě přišlo nejvíc fajn. To si člověk říká, jestli ta společnost se posouvá tímhle směrem, tak je to dobře. Tak, jaké jsou další kroky k rovným příležitostem? To je, dámo a pánové panelisté, hlavní a i moje konec konců úvodní otázka tohoto panelu. Poprosím vás tedy, abyste každý z vás, za instituce, které reprezentujete, byli tak laskavi a v krátkosti odpověděli na tuhle otázku. Pochopitelně primárně je míněna oblast vzdělávání, ale je možno to definovat i volněji. Pane náměstku Fidrmuci, začal bych u vás, jestli dovolíte. Prosím. Víte, inkluzi já považuji za něco, co by mělo být naprosto samozřejmé v našich školách, za něco, co patří k naší společnosti tak, jako v celé společnosti žijeme jeden s druhým společně, ať máme takové silné nebo takové slabé stránky a je potřeba, abychom se naučili žít spolu a vytvářet prostor jeden pro druhého, tak to též je potřeba, abychom vytvářeli v našich školách, abychom vytvářeli prostředí, ve kterém umí jedno dítě vnímat, respektovat, mít úctu k druhému člověku, vytvářet pro něj podporu a prostor. A samozřejmě je velmi důležité, abychom pro tohle vytvářeli dobré podmínky pro děti, kteří mají být inkludováni, a dobré podmínky pro učitele, kteří toto mají realizovat. Je potřeba rozlišit, které žáky lze zahrnout do inkluze a které prostě nelze zahrnout do inkluze v té běžné základní škole. V téhle souvislosti mi dovolte ještě jednu podotázku, ale já vím, že bude znít strašně naivně, ale neměl tohle stát řešit přece jenom už o něco dříve než teď. Já vím, že se to řešilo, ale možná až v posledních letech se o tom mluví víc a úplně upřímně i ten výraz inkluzivní se do českého veřejného prostoru opravdu dostává v posledních, já bych řekl, 5, možná 7 letech, určitě ne déle. Víte, jestli to stát měl řešit rychleji nebo neměl řešit rychleji, je jedna otázka. Co bylo, člověk asi ovlivnit nemůže. Pojďme řešit to, co je teď a tady, a připravovat to, co bude zítra. Pane ústřední školní inspektore Zatloukale, poprosím i vás o vyjádření na téma, jak vy vidíte další kroky k rovným příležitostem, pochopitelně primárně ve vzdělávání. Dalšími kroky zcela jistě budou personální a finanční předpoklady, které bude muset stát vytvořit. Máme legislativní úpravu, máme dnes představené katalogy podpůrných opatření, budou vytvořené zcela jistě další metodické materiály pro podporu práci učitelů, ale bez finančních předpokladů to bude velmi obtížně realizovatelné. Je potřeba říci, že ten systém bude samozřejmě v budoucnu nákladnější, než je ten současný, který vzdělává žáky v praktických nebo speciálních školách a při jejich přechodu, a to zejména z praktických škol, případnému přechodu do hlavního vzdělávacího proudu, ty náklady budou samozřejmě daleko vyšší než v této chvíli. Důležitá bude ta metodická podpora učitelům a vytvoření času pro to, aby se školy připravily. Je potřeba si seriózně říct, že nikdy nenastane optimální situace, že všichni budeme na to připraveni a všichni se na to budeme těšit. Vždy to bude znamenat změnu, která obecně znamená jakousi míru odporu nebo negativního přístupu nebo pocitu, který budeme muset překonat. To inkluzivní vzdělávání, termín inkluze, je takový už zbuzující asi i někdy negativní pocity. Já spíš si pod tím představuji vytváření maximálních příležitostí pro vzdělávání každého žáka, proto aby každý žák zažil svůj úspěch. A pokud nepřistoupíme k inkluzivnímu vzdělávání, k možnostem, aby všichni mohli se účastnit hlavního vzdělávacího proudu, patříme k zemím, která má největší podíl žáků mimo hlavní vzdělávací proud, tak přicházíme o významný intelektuální potenciál, který nevyužíváme. A o to potom přicházíme v budoucnosti z toho celospolečenského hlediska. Česká školní inspekce se rovnosti vzdělávání věnuje dlouhodobě, kontinuálně. Pro nás míra inkluzivity ve vzdělávání bude znamenat
pokračování v sledování toho, jak se školám daří vytvářet předpoklady pro vzdělávání žáků s různými vzdělávacími potřebami, jak se jim daří omezovat bariéry, které souvisí s etnicitou, s národnostními záležitostmi, se zdravotními, kulturními rozdílnostmi. To jsou všechno témata, kterými se věnujeme. A naším cílem je poskytnout zpětnou vazbu škole o tom, jak se jí to daří, a o tom vzdělávacímu systému, o tom, jaká je v něm situace, a také zpětnou vazbu o tom, jak opatření, která se realizují, mají dopad ve vzdělávacím systému. V tomto školním roce dokončujeme tematické šetření na kvalitu vzdělávání v sociálně vyloučených lokalitách a na vzdělávání dětí s odlišným mateřským jazykem. Myslím si, že to bude první ucelená informace komplexní k tomuto tématu, která může do té další případné diskuze významně přispět. Děkuji vám, pane Zatloukale. Prosím o pohled škol, tedy pana Němečka. Pardon. Dobré dopoledne. Pohled škol. My si myslíme, že stát se musí postarat o ty nejslabší, že úroveň starosti o nebo úroveň starosti o tyto lidi by se dalo říct, že je úrovní státu, je to vizitkou státu. A stát to může udělat zejména prostřednictvím škol. A školy by měly tyto žáky připravit tak, aby oni se o sebe posléze mohli postarat. Oni tím v podstatě splatí dluh tomu státu, který ten stát, nebo ty finanční prostředky, které stát do nich investoval. A inkluze, je třeba říct na začátku, není levnou záležitostí. Inkluze je velmi nákladná. My jsme tím, že byl upraven paragraf 16 školského zákona, otevřeli dveře do nového patra našeho domu, otevřeli jsme dveře do bytu, který je ale prázdný. A my teď musíme všechno vybudovat tak, aby to fungovalo. Ale naprosto všechno. To znamená připravit učitele personálně, dát jim metodickou podporu. Musíme školy vybavit personálně těmi, kteří mohou ovlivnit inkluzi. To znamená psychologi, speciálními pedagogy. Ono to u nás na papíru už je 10 let ve vyhlášce číslo 72 z roku 2005. Tyto možnosti jsou pouze jenom jako možnosti, ale nejsou financovány systematicky. Totéž platí o dalších věcech. Je třeba vytvořit garantovaný systém financování tříd nebo škol, kde tito žáci budou, tak, aby mohlo dojít ke snížení počtu žáků ve třídách. Tam, kde tito žáci budou, kde jich bude větší množství, tak, aby bylo možno opravdu tu péči poskytnout. Čili myslím si, a teď opomíjím možná tu materiální stránku věci, protože ne všechny školy jsou na to dostatečně připraveny, ne všechny školy mají bezbariérové přístupy, ne všechny školy mají všechny potřebné pomůcky. V zásadě Asociace ředitelů základních škol je pro inkluzi. Inkluze je dobrá věc, určitě, pokud půjde o rozumnou inkluzi, ale samozřejmě za předpokladu, že budou splněny všechny podmínky, o kterých jsem tady hovořil. Pedagogická veřejnost je trošku rezervovaná, protože již několikrát se stalo, že jsme řekli A a zapomněli jsme dodat to B. Vezměte si otázku rámcových vzdělávacích programů, školních vzdělávacích programů. Učitelé v podstatě z lásky ke škole, z lásky k dětem tohle to všechno vytvářeli bez jakýchkoliv finančních efektů a bohužel mají nedobrou zkušenost. Já vím, že u nich se projevuje určité cítění, že oni pro tu inkluzi jsou, že budou pomáhat, ale nejde všechno dělat úplně tak, jako to v řadě případů ve školství děláme. Děkuji vám za vaše slova, pane Němečku. Poprosím paní Zajacovou z Ministerstva práce a sociálních věcí.
Dobrý den, dámy a pánové. Já navážu na kolegy z rezortu školství a připojím pohled rezortu práce a sociálních věcí, protože mohu v této chvíli říci, že Ministerstvo práce a sociálních věcí jednoznačně podporuje koncept směřující k rozvoji inkluzivního vzdělávání. A pokud použiji slova paní ministryně Marksové, tak vlastně inkluzivní vzdělávání je základní podmínkou sociálně citlivé a soudržné společnosti. Pokud bych tedy měla říct, jaké kroky vnímá Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak bych navázala na to, co tady bylo řečeno, a to je vytvoření podmínek vzdělávacím institucím, metodickou podporu a financování. Ale to bych přesahovala do rezortu sousedního. Řeknu tedy kroky, které vnímám z hlediska gesce Ministerstva práce a sociálních věcí. Jednak, tak jak jsem říkala, vnímám za důležité zlepšovat podmínky i v té přesahové sociální sféře, tak, aby byly dětem a jejich rodinám dostupné služby, ať už na úrovni sociálních služeb nebo jiných odborných služeb, dostupné služby odborníků, sociálních pracovníků. A co vnímám jako klíčové, a vlastně i tímto děkuju za pozvání na tuto diskuzi, zahájit spolupráci napříč, nebo rozvíjet spolupráci napříč rezorty. A to nejen tak, aby spolu komunikovalo vedení těchto rezortů, ale především tak, aby ty dopady vnímali a pociťovali pozitivně sami lidé, sami děti a jejich rodiny. A když mluvím o spolupráci, tak dalším krokem nutným je rovněž rozvíjení spolupráce napříč odborníky a lidmi v terénu směrem k multidisciplinární spolupráci, k navazování kontaktu sítí, tak, aby veškeré tyto snahy směřovaly ke zlepšení situace těch jednotlivých konkrétních žáků a žákyní. Děkuji. Děkuji vám a poprosím pana docenta Michalíka, aby byl tak laskav a toto úvodní kolečko shrnul. Tedy ta otázka vaše zněla vlastně, nebo i myšlenkový nějaký tý schéma vysící jako leitmotiv té naší diskuze je ta novela paragrafu 16 jako krok k nějaké změně. Tak když mám zareagovat tady na tuhle tu výzvu, tak mě napadá a při pohledu vlastně do sálu a na to, kde sedíme, a na to, kde jsme seděli včera v DOXu, kde bylo asi 180 lidí ze škol a na všechny ty setkání těch dvouletého projektu se stovkami učitelů, tak vždycky vidím tu rovinu konferenční, tu rovinu filozofickou, akademickou, sociologickou, jak je zdánlivě jednoduchá, že jo, úmluva o právech zdravotně postižených, úmluva o právech dítěte, rozsudek Štrasburského soudu, stanoviska veřejné ochránkyně práv, a tohle to mi všechno vždycky jde hlavou a potom vidím tu učitelku, tu třídu a vidím tam ty čtyři děti s poruchou učení a teď tam přijde to jedno dítě neslyšící. Tak jak se v tom vyznat a kde je tedy ten krok k té změně a co to znamená? Tak já bych chtěl vlastně říct jednu věc, že ten paragraf 16 bývá někdy představován jako něco, co má zásadním způsobem změnit nějakou realitu, ale já to považuji trošku za chybný přístup, protože on ten paragraf 16 trošku se zpožděním reagoval na realitu, která je. A pan kolega z Asociace ředitelů škol to říká, že jsou připraveni. Dneska větší polovina dětí se všemi zdravotními postiženími, kromě postižení mentálního, je ve školách hlavního vzdělávacího proudu v České republice. Ty děti tam prostě jsou a ten paragraf 16 po 20 letech uznal, že tam jsou, přiznal dluh státu, jak jste o tom mluvil, a říká, pojďme něco těm školám a těm dětem dát a udělat. No a na tu výzvu toho ministerstva, protože ten náš projekt nevymysleli jsme my, ale ministerstvo si ho zadalo, jsme se snažili nějaké ty podklady dostat, ale k tomu bude řeč dál. Čili moje stanovisko je takové, paragraf 16, a možná jenom doplním to, co říká pan kolega z asociace. Ano, vytvořil nějaké nové prostředí, ale vlastně snaží se splatit ten dluh těm školám, těm učitelům, nejenom těm dětem, i těm českým učitelkám, protože 75% z nich nemá speciální pedagogické vzdělání a přesto s těmi dětmi pracují za velmi slabé metodické dosavadní podpory a tak dále a tak dále. Splátka dluhu, to je první myšlenka, no a poslední zákon do této chvíle prázdná slupka. To nemyslím pejorativně, ale je to v podstatě nějaký baldachín, ta místnost je vymalována třeba na nějakou barvu, ale jak jste říkal vy,
není ještě škamna, nejsou, katedra není a tak dále, a tak dále. To všechno bude muset, a tady teda už teď velký obdiv k ministerským legislativcům, nevím, jestli obdiv je to pravdý slovo, ale očekávání, bude to prostě oříšek tu vyhlášku nakrmit. Tak tolik moje úvodní. Děkuji. Když jsme u té prázdné slupky, já tady mám poznámky od organizátorů, neboť se necítím býti až tak povolán k této problematice, ale je tady poznámka, že ani toho konsenzu nad tou prázdnou slupkou se nedosahovalo příliš snadno a že vlastně už teď jakoby hrozí, že ta slupka nebude naplněna správně, když to řeknu velmi laicky. Co udělat, pane docente Michalíku, proto je teď ta chvíle na to, tu slupku naplňovat opravdu nějakým reálným smysluplným obsahem, předpokládám, že ano. Tak zákonodárce odsunul účinnost té části úpravy na 1. září 2016, čili právníci znají vacatio legis, prázdniny práva. Právo bude mít prázdniny a ministerstvo a všichni, kteří chceme, aby se slupka nějakým způsobem uzrála, nebo dužina, aby uzrála, tak musí udělat všechno pro to, aby systém, tedy organizace, personální, metodický a teď řeknu to klíčové, ještě o tom bude debata, finančního zajištění, finanční podpory, prostě podporná opatření nesmí skončit. My, ti z nás, co jsme v sále, jsme starší, byli na vojně, tak si vzpomeneme na termín štábní cvičení, kdy vojska ležela na kavalci a ve štábní místnosti probíhaly bojové přesuny a panáčky se pohybovaly, tak prostě ten koncept podporných opatření nesmí skončit jako štábní cvičení našeho mládí. To prostě musí být něco, co ta paní učitelka, to dítě se speciálními potřebami reálně v té škole najde, nalezne v knihovně, ve sborovně, ředitel to najde ve finančním prostě výkaznictví. To je ta dužina té slupky. Dobře, děkuji. Děkuji vám, dámy a pánové, za vaše úvodní odpovědi k tomuto tématu a budu moc rád, dámy a pánové, když se do tohoto diskuzního panelu zapojíte i vy, neboť máte nepochybně mnohonásobně víc zkušeností než já. Já tady mám pár poznámek, ale budu moc rád, když budou zaznívat názory a případně dotazy od vás. Já vím, že ten první je vždycky komplikovaný, tak máte pochvalu za první zdviženou ruku. A vydržte, až u vás bude mikrofon, abychom se slyšeli a každého poprosím o představení se. Prosím. Prosím, hovořte, ne, mikrofon je v pořádku. Dobrý den, já se jmenuji Pavlína Baslerová a jsem pracovník projektu, ale mimo jiné jsem předsedkyně Asociace pracovníků speciálně pedagogických center jako partnera projektu. Já bych chtěla navázat na slova paní Zajacové a beru to jako velký příslib té spolupráce mezi Ministerstvem práce sociálních věcí a Ministerstvem školství. Ještě bych teda byla ráda, aby se do toho zapojilo Ministerstvo zdravotnictví, protože to dítě to není jenom problém vzdělávání, si na to musíme dívat komplexně. A my máme ve školách s našimi žáky, s klienty SPCček, zdravotně postiženými, máme jeden velký problém a ten problém nazýváme sociální a zdravotní podpora, která bohužel se dneska děje ve školách bez legislativního rámce. Ona se tam dít musí, protože ty děti v mnohých případech, a to řeknu hodně drsně, ale jsou i takové případy, bez toho, aniž by jim byly poskytnuty zdravotnické služby, tak by nám v té škole prostě zemřeli. U některých to není tak dramatické, ale opravdu ten jejich zdravotní stav by při neúčasti medikace nebo léčebných zákroků nemohla by být splněna povinná školní docházka a ministerstvo školství zatím vlastně tuto problematiku jako neřeší jako samostatně, protože ono to ani samostatně řešit nelze. To se týká té zdravotnické podpory, ale ona je důležitá také ta sociální podpora. My jsme na to včera narazili na workshopu k asistentům pedagoga, kde se rozvířila velká diskuze na téma spolupráce škola, školské poradenské zařízení a OSPOD v problematice případových konferencí a vůbec ve spolupráci s těmito orgány tak, aby vlastně byla zajištěna docházka dětí do škol a aby vlastně bylo umožněno vzdělávání. A závěr z té diskuze byl takový, že ta spolupráce funguje tam, kde je lidská snaha tu spolupráci podpořit, ale není to systémové, takže já bych teda se přimlouvala za to, pokud bude nějaká meziresortní komise
aby se tyto otázky sociální a zdravotnické podpory velice brzo začaly řešit, protože si myslím, že samotná škola nic nezmůže bez podpory vlastně i těchto ostatních rezortů. Děkuji. Beru to, paní Baslerová, jako nikoliv otázku, ale připomínku, jestli dovolíte, tak otázka ode mě směrem k vám. Z toho, co jste řekla, já jsem vyvodil, když jste říkala, že ráda slyšíte o spolupráci mezi resorty, že tedy do této doby ta spolupráce trošku skřípala, když to řeknu diplomaticky. No, řekněte to naplno. Není, nebo je někde jinde, než jsme o tom věděli. Dobře, tak já bych poprosil zástupce obou ministerstev, aby se k tomu vyjádřili, a pak pán ve druhé řadě, prosím, vydržte. Dáma bude mít asi přednost. Prosím. Děkuji za tuto vaši výzvu, se kterou já se plně ztotožňuju. Jak jsem říkala, jak jste říkala i vy, ty naše systémy se kolem toho dítěte nějakým způsobem prolínají a nemohu si dovolit vydávat zde sliby. Nicméně v rámci své pozice, kde já zase řeším právě spolupráci sociálních pracovníků s ostatními odbornými pracovníky, je toto pro mě výzva, kam dál směřovat a tuto informaci vedení ministerstva předat. Děkuji. Pan náměstek, děkuji. Pan náměstek Fidermuc. O téhle problematice, o které mluvíte, víme, a je to opravdu velmi závažná problematika, zvlášť u dětí třeba ze sociálně vyloučených lokalit a podobně. V tuhle chvíli máme na stole pracovní verzi o memorandu. Je to memorandum o spolupráci mezi ministerství a kromě ministerstev, které jste zmiňovala, tam ještě zahrnuto ministerstvo spravedlnosti. Je to tedy ministerstvo spravedlnosti. Promiňte, pane náměstku, to ministerstvo zdravotnictví, jak o tom paní Baslerová mluvila, kromě vašich dvou, tam je také. Ano, to chci právě. Je tam ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo práce a sociálních věcí, ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo školství. A je určitě celý balík problémů, který potřebujeme řešit. A protože se to týká právě i legislativních opatření, tak právě proto tam je i ministerstvo spravedlnosti. Jinak bych chtěl říct, že spolupráce probíhá. Například teď velmi intenzivně jednáme s ministerstvem práce a sociálních věcí o možnosti podpořit především děti v rámci mateřských škol, protože třeba celá řada diagnózy lehkého mentálního postižení je víceméně zanedbání výchovy a zanedbání podpory dítěte v nejútlejším dětství a výzkumy ukazují, že jedním z nejefektivnějších podpor, které můžeme poskytnout těmto dětem, které jsou v problematickém prostředí, je právě pomocí jim, aby navštěvovali předškolní vzdělávací zařízení. Tak jednáme s ministerstvem práce a sociálních věcí o podpoře právě dětí, které třeba žijí na hranici chudoby, tak, že bychom je podpořili finančně a umožnili jim třeba právě v mateřské škole mít zdarma pobyt, to znamená včetně stravy a tak dále. Děkuji. Momentálně je teď ta unikátní chvilka, kdy obě ministerstva řídí jedna osoba, kdyby to mohlo fungovat, ale věřme, že to bude fungovat tak i nadále. Pan docent Michalík se chtěl s nějakou poznámkou ještě. Jenom technická informace pro účastníky, to bude vypadat, paní doktorka je z projektového týmu, ale ten materiál, o kterém teď budu mluvit, ještě neviděla, tak my jsme opravdu velmi rozsáhlý celek. Zpracovali jsme v sobotu ráno, pošleme ministerstvu tři dokumenty a ten jeden z nich se jmenuje Analýza četnosti činnosti asistenta pedagoga při poskytování úkonu sociální a zdravotní povahy. Zmapovali jsme to na vzorku 1700 asistentů pedagoga České republiky z 8000. Uznáte, že to je reprezentativní panel a poskytujeme, a proč o tom mluvím tady, my to poskytneme ministerstvu a zároveň to vyvěsíme na stránky, takže každý, kdo se chce podívat, jak je kvantitativně a kvalitativně druhově zastoupen tento typ činnosti, tak to najde na našich stránkách Inkluze UPOL. Děkuju. Děkuju pěkně, prosím vy. Dobrý den, moje jméno je Petr Vysuček a jsem tady zástupce speciálního pedagogického centra Duháček, které sídlí ve speciální škole pro sluchově postižené v Hradci Králové. Zároveň jsem prezidentem Asociace organizací neslyšících, nedoslýchavých a jejich přátel České republiky, což je zastřešující organizace nejrůznějších organizací zabývající se sluchovým postižením. Tak to, tolik na úvod. A co se týká integrace, inkluze, já musím říct, že tuto myšlenku velmi podporuji a myslím si, že je velmi dobré, aby se nejrůznější skupiny nějakým způsobem začlenily do většinové společnosti. Velký problém ale je, jakým způsobem se mohou začlenit právě neslyšící do většinové společnosti, jakým způsobem mohou neslyšící fungovat v běžných školách. Uvědomme si, že neslyšící děti jsou úplně jiné než děti, které jsou na vozíku, mají mentální postižení nebo mají nějaký problém. A je to proto, že jako jediné neslyšící děti mají jiný jazyk.
Tohleto je velký problém a já sám jsem si vlastně vědom, že díky tomu se stavím trochu do opozice k nějaké plošné inkluzi. A nejsem to jenom já, ale jménem zástupce, nebo jakožto zástupce této komunity. Já si uvědomuji, že se tahle otázka neslyšících a jejich inkluze opravdu neřeší a neřeší se dlouhodobě. Přestože my, nejenom jménem organizace ASNEP, té zastřešující organizace, se neustále snažíme vyvíjet tlak na ministerstvo školství, snažíme se jednat, snažíme se chodit na nejrůznější schůzky, informovat o tom, jaké problémy ve vzdělávání neslyšících jsou. Ale vzhledem k tomu, že skupina neslyšících je poměrně malá skupina, tak na ní pořád není brát ohled. Není brán ohled. Já samozřejmě chápu, že není možné přerušit nějaký proces plošné inkluze jenom kvůli jedné malé skupině, pro kterou se dle mého názoru odborníka inkluze plošná rozhodně nehodí. Ale byl bych rád, kdybychom se ve věci sluchově postižených nebo respektive neslyšících, tedy dětí, které mají jiný jazyk, než má většinová společnost, vrátili a znovu se zamysleli, jakým způsobem budeme vzdělávání neslyšících dětí řešit. My totiž nechceme, aby se stalo to, že neslyšící děti budou začleněny do běžné školy, nebudou tam mít kamarády, protože si s nimi nebudou moc povídat, protože nemají stejný jazyk, budou vyučováni učiteli, kteří nemají jejich jazyk, kteří sami vlastně na to nestačí a ve výsledku tyto děti budou až někdy v 10, 11, 12 letech zařazeny do škol jiných speciálních, kde už s nimi bude komunikováno v jejich jazyce, ale pro ně už to bude strašně pozdě. Oni tenhle ten mentální, kognitivní vývoj už nikdy nedoženou. A proto já bych vás chtěl bych vás poprosit na tomto místě a chtěl bych apelovat na všechny odborníky, kteří se touto otázkou zabývají, aby přestali odpovídat komunitě neslyšících na to, že otázka začlenění a vzdělávání neslyšících se bude řešit později, že se to vyřeší časem, ale aby jsme se opravdu vrátili na začátek a řekli si, jakým způsobem vzdělávání neslyšících budeme řešit. Děkuji. Když jsem, dámy a pánové, říkal, že chci slyšet názory z praxe, tak jsem myslel něco přesně takového, takže za to samozřejmě moc děkuju a dívám se do panelu, tušil jsem, že pan školní ústřední inspektor by byl tak laskav a něco by k tomu přičinil, možná i pan náměstek potom. Pane Zatloukale, prosím. Já děkuji velmi za tento příspěvek. My jsme v letošním školním roce poprvé do výběrového šetření zařadili testování žáků neslyšících ve všech školách, kde se vzdělávají. A to přesně z důvodů, které teď byly zde sděleny. To jejich vzdělávání je velmi specifické, jsou vzdělávání vlastně v dalším cizím jazyce, který musí zvládnout. A je velmi důležité vědět, jaká je vlastně kvalita vzdělávání v těchto školách, protože doposud jsme žádnou takovou přesnou informaci neměli. Já bych úplně se nestotožnil s názorem, že ta skupina neslyšících je malá. Já mám obavu, že je velká a že v hlavním vzdělávacím proudu máme významné množství dětí, které mají různý stupeň vady sluchu, ale my o nich nevíme. Diagnostikujeme je spíše pod jiným postižením, než které skutečně mají. A myslím si, že naším teď aktuálně úkolem bude připravit monitoring našeho systému, abychom zjistili, kolik vlastně těchto dětí v systému máme, abychom jim mohli dát patřičnou podporu. Děkuji. Jestli pan náměstek Fidrmus by to doplnil? Já také děkuji za tenhle příspěvek, považuji ho za velmi důležitý a koresponduje s tím, co jsem říkal na začátku, že je potřeba hledat i cesty k inkluzi, k začlenění, protože jsou to jednak osoby neslyšící, kteří jsou určitou specifickou skupinou. Jsou to také osoby, které jsou slepé nebo se zbytky zraku a komunikovali jsme i s kolegy právě, kteří třeba vedou takovéhle školy.
školy. A ono to není úplně jednoduché tyto děti začlenit do hlavního vzdělávacího proudu, už třeba proto, že děti se zbytky zraku, oni potřebují speciální podporu v tom směru, aby se naučili určité návyky, které jsou pro ně specifické a které běžný asistent pedagoga si neumí. Jsou to takové drobnosti, jako třeba, že si pastu nedávají na kartáček, ale používají jiné způsoby. A tady asi je jediná cesta, jakým způsobem to dělat, a to je vytvořit skutečně pracovní skupinu a vytvořit ji bezodkladně a s jednotlivými skupinami, ať neslyšícími nebo slepými a zbytky zraku, jednat a hledat cestu pro inkluzi, jakým způsobem udělat. Víte, protože jedna věc je, máme kurzy pro učitele, kurzy znakového jazyka, ale ono není jenom o to, aby ten žák uměl komunikovat s učitelem, ale je to o sociálních vztazích, o kontaktech mezi ostatními žáky, či do jaké míry tento žák je schopen komunikovat i s ostatními žáky. Jsou to otázky poměrně složité. Já osobně vítám, když se budeme setkávat v pracovních skupinách, a chtěl bych takovéhle pracovní skupiny, aby na ministerstvu a Národním ústavu pro vzdělávání, který řeší celou řadu oblastí s inkluzí, aby vznikly, aby jsme skutečně tyhle věci řešili okamžitě a řekli si ano, tohle lze, ale také možná, jestli řekneme někde ano, ale tady je lepší, ta inkluze v tomhle směru nefunguje, ale pojďme ty věci řešit teď a hned. Děkuji. Zase nechci opakovat, pane náměstku, ale mám obavu, jestli zase není trošku pozdě. To bych mohl takhle tu otázku možná na této konferenci pokládat téměř u každého podtématu. Ještě chcete doplnit? Já se omlouvám. Ano, já se omlouvám, jestli mohu. Samozřejmě, ano. Já rozumím tomu, co říkáte, ale to jsou přesně ty věci, které se nám opakují dnes a denně. My vlastně neustále, kdykoliv jdeme na ministerstvo školství a jdeme řešit otázku neslyšících, tak se dozvídáme tohleto. Ať se nebojíme, že bude vytvořena pracovní skupina, a já už vlastně po těch letech těmhletěm slibům musím říct, že nevím, jak na ně mám reagovat, protože prosím, neberte si to nějak osobně, to není útok na vás, ale já opravdu jsem na ministerstvu školství za posledních 10 let bylo již několikrát. A já už jsem i trošku unavený, protože jediným výsledkem je, že vždycky se dozvím, že bude vytvořena nějaká pracovní skupina. Tak to je jedna věc. Druhá věc je to, že, jak jsem už se snažil říct, neslyšící jsou opravdu, na rozdíl od těch nevidomých dětí, specifické tím, že mají jiný jazyk. Český znakový jazyk je jiný jazyk. Je to jazykové a kulturní společenství. Nevidomé děti, přestože se naučí nějakým způsobem zařadí a integrují do běžné školy, oni nemohou mluvit a komunikovat se s těmi slyšícími spolužáky. Neslyšící děti ano, neslyšící děti bohužel ne. A takhle to prostě bude, a to je situace, která se nezmění. Neslyšící děti se nenaučí slyšet, a já bych proto opravdu trval na tom, aby speciální školství pro neslyšící zůstalo a neslyšící děti nebyly integrovány do běžných škol. Děkuji za to doplnění. Vím o vás. Just a second, please. Pan docent Michalík se tvářil, že by k tomu něco... Dobře, v pořádku. Tak pokud ne, tak poprosím paní Sakellariadisovou, aby byla tak laskavá. A zase to uděláme s tlumočením, čili potřebujeme tam asi dva mikrofony, jestli můžu poprosit, abychom to měli komfortní. Udělejme to komfortně, tak abyste si ho nepůjčovali, jestli s tím budete souhlasit. Děkuji. Jo? Takhle myslím, že to bude nejlepší. Prosím. Thank you. It seems we're at a juncture in what is happening in education in this country. Děkuji vám za prostor. Zdá se, že vlastně ta otázka vzdělávání ve vaší zemi stojí na rozcestí. And when I spoke earlier, I spoke of the importance of nothing about us without us. A ve svém projevu úvodním jsem zdůrazňovala to, že to nesmí být o nás bez nás. So I'm a little alarmed to hear that somebody has been trying to be listened to and is being told, don't worry, we've got it in hand. Čili je pro mě velice alarmující, když to teď slyším, že někdo se 10 let snaží oslovit ministerstvo a stále se dozvídá, nebojte se, my už vás řešíme. So in having the empty shelf to furnish, I think now is the important point of talking to all key stakeholders. A vy jste zmiňovali vlastně to, že, nebo zazněla to ta metafora, že se vytvořil ten prázdný prostor nebo to míst, ta místnost, která musí být nějak zařízena. A já si myslím, že tohle je přesně ten správný moment, kdy je třeba mluvit s těmi, o kterých mluvíme. And I wonder if the ministers who are in presence here today from both the two ministries could commit to
engaging in conversation with all key stakeholders in preparing the guidance for getting Section 16 in practice. Mě by zajímalo, zda se zde doslechnu od zástupců těch ministerstev, kteří jsou zde dnes přítomni, zda mohou slíbit, že skutečně, aby se zavedl nebo dal nějaký reálný obsah tomu paragrafu 16, zda mohou slíbit, že ten reálný obsah mu dají ve spolupráci s těmi lidmi, kterých se to reálně týká. And I'd like, if I may, to offer one point of clarification. A ještě bych ráda vyjasnila jednu věc. From the perspective of somebody who is not disabled, it is possible to think that those who share an experience also somehow should be grouped together for some reason. Z pohledu člověka, který nemá nějaké postižení, to vypadá poměrně logicky, když si řeknete, že ti všichni, co mají nějaké postižení, mají společnou zkušenost a tím pádem by nějak měli být v jedné skupině. So I'd like to flag up the key difference between people who share an experience, for example, a physical impairment or a learning difficulty. Ale já bych ráda zdůraznila, že je tu veliký rozdíl mezi lidmi, kteří skutečně mají tu zkušenost toho, že mají nějaké postižení, ať už tělesné nebo například potíže s učením a podobně. And the difference between those and those who, as well as sharing an experience, also share a culture. A rozdíl mezi těmito lidmi, kteří nejenom že sdílejí nějaké to postižení, ale zároveň mají ještě i společnou kulturu. So the issue of the education for deaf children is a very, very particular, very specific and very important issue, and I think the deaf community has to be involved in these negotiations. A skutečně to téma výuky a inkluze lidí se sluchovým postižením je nesmírně specifické a rozhodně nelze ho projednávat bez jejich účasti. So the question is to the ministers, do they feel able to commit to including the deaf community in these negotiations? Tohle je tedy vlastně má výzva k zástupcům příslušných ministerstev. Zda můžete slíbit, že tuto věc budete projednávat v součinnosti se skupinami zastupujícími neslyšící. Děkuji. Já jenom, než dám slovo panelistům, tak bych paní Sake Lariadisové rád vysvětlil, že máme takovou zvláštnost u nás v Česku. Když někdo chodí 10 let na ministerstvo, tak tam za těch 10 let na školství viděl kolik, asi tak 11 nebo 12 ministrů. Takže ono to není úplně jednoduché u nás. My jsme taková zvláštní země v tomhle. Za poslední 4 roky tuším 6 ministrů školství plus minus. No, to je u nás celkem normální, běžné. Tak, já se za svůj sarkazmus omlouvám, ale troufám si tvrdit, že je snad na místě. To není výtka k nikomu z vás, dámo a pánové, zde to je prostě prosté konstatování faktu. Kdo se toho tématu ujme? Já vím, že už o něm bylo řečeno mnohé, ale možná, pane náměstku, vy jste na ráně trošku tady, tak prosím. Tak určitě se tomu nebráním. Víte, tím, že jsem mluvil třeba o tom, že jsme s danou problematiku konzultovali s lidmi, kteří jsou zrakově postižení, tak to dokládá jednu věc, že tahle věc, že oblast a otázku inkluze neřešíme od zeleného stolu, ale že skutečně tady jednáme s lidmi, kterých se to postižení týká. A stejně tak já můžu říct, že chci jednat a chci, aby pracovníci ministerstva jednali nejenom s lidmi, kteří jsou slepí a mají zbytky zraku, ale zrovna taky s neslyšícími a dalšími lidmi, kteří mají handicap a potřebují určitý typ podpory. A to, co říká zákon, já si myslím, že je opravdu velmi moudré. Zákon mluví o tom, že je cílem poskytnout takovou podporu, která je v nejlepším zájmu dítěte. A tohle by mělo být tím hlavním motivem, které povede k realizaci, ke konkrétním krokům, které by měly vést k dalšímu vzdělávání dětí, k další cestě ve vzdělávání, ať je to cesta inkluzivní v hlavním vzdělávacím proudu, nebo ať to jsou speciální školy, které pro tyhle děti budou. Ale to je to, co jsem říkal na začátku, že je potřeba skutečně zvažovat každý handicap, která podpora je ta, která
podpora nejlepší. A jestli, pane docente, vím o vás, ale jenom jestli, pane náměstku, ten problém u neslyšících opravdu není v tom, co já jsem teď slyšel a uvědomil jsem si, přiznávám se jako laik vlastně poprvé, že neslyšící děti mají opravdu jiný jazyk, jiný typ jazyka, než máme my všichni ostatní. Ta jejich čeština je vlastně úplně jinou češtinou. Tak jestli přece jenom tedy teď, pardon, při vší úctě k nevidomým, ale jestli zase jakoby ti neslyšící nemají natolik specifické potřeby a požadavky, že by tohle stálo za to řešit nějak separátně, speciálně, nevím, možná se mýlím. Víte, ale to je přesně to, co jsem se snažil říct a možná jsem neřekl dost jasně, že Mluvám s každou se. Skupinou je potřeba jednat dobře, samostatně. Dobře, v pořádku. Děkuji za dovysvětlení. Pan docent Michalík, prosím. A mě ta otázka nebo námět pana kolegy Vysučka vybudil k jedné úvaze, řekněme si to teda otevřeně, protože on řekl plošná inkluze ve vztahu k žákům se sluchovým postižením. A v sále sedí někdo, řekne plošná inkluze ve vztahu k dětem s mentálním postižením. Takže já se zeptám, existuje tady v tomto státě skupina nebo nějaký ministerský úředník nebo nějaký inkluzivní šílenec, který nařizuje plošnou inkluzi u sluchově postižených? Neexistuje. Já o nikom takovém nevím. Mám tady na mobilu, mi tady svítí počet žáků se sluchovým postižením, kteří v září loňského roku vykázalo je speciální pedagogické centrum jako klienta se sluchovým postižením, jich 1097, z nich je přes 600 v prostředí běžných škol. Někdo je tam nařídil, někdo je tam donutil, kdo je tam poslal do těch běžných škol? Rodiče na základě paragrafu 36 školského zákona. Pane kolego, vaše organizace, a víte, že spolu dobře spolupracujeme, velmi úspěšně a intenzivně zalobovala ve sněmovně a dostala do paragrafu 16 svůj samostatný odstavec. To je výsledek vaší činnosti, vašich lidí a paní poslankyně Berdychové, budiž pochválena. A teď prostě stojí ta otázka ve vašem pojetí. Já chápu, že jste po 10 letech unavený. Já tam jezdím 25 let na ministerstvo a třeba pana náměstka vidím hrozně rád a unavený ještě nejsem, ale já vás chci poprosit, jezděte dalších 5 let, protože, a teď se dostávám k tomu podstatnému, co chci říct, my nejsme tak bohatá země, pane kolego, aby jsme mohli postavit v České Lípě, v Sušici, v Mohelnici, v Hodoníně, v Hlinsku speciální školu pro děti se sluchovým postižením. My takhle bohatá země nejsme. My prostě rodinu dítěte ze Sušice budeme muset hold odkázat na základní školu Sušici a pojďme všichni společně udělat všechno pro to, a v tom už se s váma souhlasím, aby ministr, náměstek, akademici a SNEP udělali všechno pro to, aby ta učitelka v té Sušici to mládnout mohla. A o tom, že to dítě neslyšící je secakra vyloučený z kontaktu běžnými prostředky komunikačními módy naší většinové populace. O tom je krásná příhoda, to trošku odlehčíme. Vybavili jste si někdo ten pořad paní Jilkové nedávno, byl tam ještě pan ministr a bylo tam tlumočení znakového jazyka a po 5 minutách se paní Jilková, máte slovo, se tomu jde, rozčířila na toho tlumočníka znakového jazyka, že tam vlastně překáží. Takže a to bylo 30 minut v diskuzním pořadu, nebyla to ta hodina vyučovací. Ale rozumíte, to vybudovalo mě k tomu ta vaše poznámka, pane kolego, plošná inkluze sluchově postižených, já o ní nevím. Nevím, že by ji někdo nařizoval. Ale hold těch škol specializovaných je 4-5 v republice a těch dětí je 1000. Děkuji. Jenom jestli dovolíte, co na to říct, na to, co jste teď zmínil o tom televizním pořadu. No tak já vám řeknu jinou příhodu. Já jsem včera provázel u nás ve zpravodajství skupinu dětí malých ze druhého stupně a teď jsem byl strašně příjemně překvapen, když jeden kluk, byl nějaký televizní klub, se zeptal, a co když někdo ty vaše zprávy neslyší? A jiný kluk mu řekl, no tam je přece potom takhle vpravo ten pán nebo ta paní, co dělá rukama takový ty zvláštní věci. A já jsem říkal, jo, ono to na první pohled může vypadat jako legrační věci, ale pro někoho je to strašně důležitý. A teď ty děti začaly všechny kývat hlavou, jakože jo, a že vědí. Takže někdo to třeba nevěděl v některém pořadu a děti z televizního klubu to vědí. No, tak nic ve zlém samozřejmě. Ne, mě to udělalo radost včera, opravdu. Tak, prosím, nějaká další otázka nebo připomínka. Budu moc rád, když bude nějaká další ze sálu. Vidím tam vzadu jednu zdviženou ruku, vydržte, až k vám doputuje mikrofon, ať se dobře slyšíme. A i vás poprosím o představení se. Prosím.
Dobrý den, já se jmenuji Zuzana Žampachová, jsem z Brna, pracuji ve speciálně pedagogickém centru a mými klienty jsou žáci s autismem. Já bych chtěla říct, že to je skupina žáků, kteří sice aktuálně legislativně podporu mají výbornou, což ukazuje i řada různých analýz, ale fakticky je to obrovský problém. Jsou to žáci, kteří sice mluví česky naším jazykem, ale mají obrovský problém v oblasti sociální. A to je velmi handicapuje a stejně tak, jako říkal kolega od sluchově postižených, tak i u nás je ten problém, že určitě není možná inkluze pro všechny žáky s autismem možná. Je otázka samozřejmě, protože školy samostatně zřízené pro žáky s autismem nejsou z historického hlediska. Je to jasné, protože jsou to žáci, kteří jsou ve většině diagnostikovaní až v posledních 10-15 letech, proto tak obrovský nárůst. Ale řada těchto žáků je v hlavním vzdělávacím proudu a bude jich v tom hlavním vzdělávacím proudu přibývat, velmi přibývat, protože poslední výzkumy ukazují, že zhruba 1% z populace je lidí s autismem. To je obrovské číslo. Školy bohužel však nejsou na inkluzi těchto žáků opravdu připravené, protože tyto děti většinou vypadají úplně normálně jako všechny ostatní děti, jen se chovají zvláštně a to, že se zvláštně chovají, je často nepochopeno pedagogy a vykládáno různým jiným způsobem, než by mělo být, čili ta podpora do budoucna těchto žáků bude klíčová. A já si myslím, že zase ministerstvo může sehrát velmi důležitou roli, protože podpora učitelů a metodická podpora, která je opravdu nedostatečná, protože těch pracovníků poradenských je velmi málo, kteří pracují s dětmi s autismem a mohou dodat tu metodickou podporu, tak určitě by mělo myslet na to, že potřebujeme mnohem víc těch pracovníků, kteří mohou se školami spolupracovat. Děkuji. Zase to beru jako výzvu směrem k ministerstvu školství, takže asi pan náměstek, jestli se k tomu aspoň ve stručnosti vyjádří, ale vypadá to, že pokyvuje hlavou. Tak děkuji za tuhle připomínku. Samozřejmě jenom pár časových dat počítáme s tím, že když jsme mluvili o tom, že paragraf 16 je v tuhle chvíli prázdná slupka, která je potřeba naplnit, tak jenom bych chtěl říct, že počítáme, že zhruba v polovině července bychom měli mít připravenou vyhlášku prováděcí k paragrafu 19, ten je zmocňovací a řeší paragraf 16. Součástí vyhlášky je katalog podpůrných opatření, na kterém spolupracujeme s panem docentem Michalíkem. Chtěl bych říct, že potom na podzim by měla proběhnout celá řada seminářů a že součástí připravované implementace potom paragrafu 16 je cyklus vzdělávání jak učitelů, ale tak také pracovníků školských poradenských pracovišť, školských poradenských zařízení. Počítáme s tímhletím problémem, víme to. Je potřeba dvě věci, aby z takové základní, aby učitelé splňovali jednak, aby byli vzděláni, aby věděli, jakým způsobem, aby uměli pracovat s žáky, kteří budou inkludováni a na druhé straně, aby chtěli. A čili motivovat je a naučit je a samozřejmě vytvořit podmínky. V téhle souvislosti mě zase bude zajímat pohled škol, pane Němečku. Tady několikrát byla zmínka o připravenosti nebo nepřipravenosti otazník škol, o připravenosti nebo nepřipravenosti otazník pedagogů. Třeba pan docent mluvil o, předpokládám, že fiktivní pedagožce v Sušici, která by měla být připravena na to, že tam prostě má nějakého neslyšícího žáka. Tak pokud budu odpovídat obecně, teď nemyslím tedy jenom, pokud je o neslyšící žáky. Na Sušici ne, ale zkuste být konkrétnější. Takhle, já jsem tady hovořil o takzvané rozumné inkluzi. Rozumná inkluze je ta inkluze, tak jak jsme tedy projednávali s řediteli základních škol, kteří jsou v naší asociaci, je taková inkluze, která bude prováděna v nejlepším zájmu toho žáka.
toho člověka. To znamená, jestli on se bude neslyšící cítit dobře v té naší škole, budou mu vytvořeny všechny podmínky pro to, aby tam v té škole mohl dobře fungovat, tak ať je v té naší škole, ale pokud ty podmínky v té škole nebudou, on se tam nebude cítit dobře a bude se cítit lépe tedy v té škole, která bude zajišťovat tu speciální péči opravdu na trošku jiné, vyšší úrovni, no tak ať je v té škole. Já si myslím, že to je jeho rozhodnutí a rozhodnutí po případě jeho zákonných zástupců. A já si právě myslím, že paragraf 16 v této situaci umožňuje právě spolupráci všech těch tří stran, to znamená poradenského zařízení, školy a samozřejmě v první řadě zletilého žáka nebo zákonných zástupců nezletilého žáka a na základě takové dohody tu inkluzi provést. Já mám zkušenost třeba s tím, že spolupracujeme s jedním střediskem, kde jsou různě postižení žáci a vždycky se domluvím s panem ředitelem, s rodičem, a on říká, ano, to by stálo za to zkusit. A jsou teď v poslední době asi tři případy, ve dvou případech se to povedlo, žáci se včlenili, maximálně je to nakoplo, ta spolupráce ve škole, spolupráce s ostatními, to je ta věc, která takto by měla fungovat. V jednom případě se to nepovedlo, neprospívalo to ani tomu žákovi, prostě celkově to nebylo dobře, tomu žákovi bylo lépe v tom zařízení, lépe tam fungoval, lépe tam prosperoval, bylo to k jeho prospěchu, takže v tom případě jsme se dohodli na tom, že to vrátíme, že prostě budeme postupovat tímto způsobem. A já si myslím, že prostě v té praxi to jinak ani nejde. Že to je cesta, kterou musíme jít. Dobře, ale mě šlo spíš o to, možná jsem se, je pravda, že jsem to nevyjádřil jako otázku, ale mě šlo spíš o to, z toho, co tady zaznělo předtím, zeptat se, jestli, když tedy ta potřeba toho žáka je saturována tím, že v té standardní škole má vytvořeny dobré podmínky, tak jestli ale přece jenom ti pedagogové jsou připraveni na to, že ne úplně standardním způsobem se k němu musí chovat. Budu upřímní, nejsou všichni připraveni. Někteří jsou připraveni, já si nemyslím, že se udělalo málo, že se udělalo docela dost téhleté oblasti za posledních, já nevím, 10-15 let, že se ta příprava výrazně zkvalitnila, ale na tu plošnou inkluzi a na ty některé speciální věci určitě všichni pedagogové připraveni nejsou. To je jeden z velkých úkolů, který musí české školství splnit, než vlastně ta inkluze v tom rozsahu, tak jak je uvedena v tom paragrafu 16, nastane. No děkuju za upřímnou odpověď. Tam byla zdvižená ruka, dám přednost tam, pak vím o vás. Ano, prosím, v tomto pořadí. Dobrý den, Martin Šimáček, dříve agentura pro sociální začleňování. Teď na rodičovské dovolené. Tak zase na druhou stranu, jak říkal jeden premiér, kdo z vás to má, tohle, to je přece krásné. Promiňte, já se omlouvám. Chápete, že jsem to nemyslel zle, jistě. Já jsem vám chtěl takhle trošku naběhnout, abyste mi to vrátil, děkuju. Já se pokusím jenom stručně, jednak smekám před výsledky toho projektu, ale k tomu se ještě asi dostanu později. Mě teď ta diskuze vyprovokovala k tomu, abych se přihlásil, já nevím, jestli ještě umím mluvit, tak já to zkusím po těch dvou měsících. Mně se strašně nelíbí, když k té inkluzi přidáváme přívlastky a teď nevíme, jestli ty přívlastky mají pozitivní nebo negativní konotaci. Takže teď tady máme rozumnou inkluzi, máme tady plošnou inkluzi, někdo by řekl nějakou násilnou inkluzi, prostě těch přívlastků je celá řada. A když ten přívlastek někdo použije, častokrát tím říká, no tak já vlastně pro tu inkluzi jsem, ale tak trochu si vytváří prostor pro to říci, no ale ona vlastně není úplně pro všechny a teď jako pro koho teda vlastně je, kdo řekne, pro koho ta inkluze je ještě rozumná, pro koho už rozumná není. Já myslím, že to je úplně zbytečný ty přívlastky používat. Já bych navrhoval, abychom je zrušili konečně už. Jo, že je to prostě princip, který bychom měli do té vzdělávací soustavy konečně dostat. Máme proto určitou mimořádnou příležitost. To ještě bych chtěl říci, kolik těch příležitostí se vlastně sešlo v jeden čas. A říci si, že pokud ten princip toho, že ty školy jsou připraveny vzdělávat děti tak, jak jsou ve společnosti, tak není důvod prostě, aby školy nereagovaly na to, jak vypadá společnost, jak jsou v ní rozděleny
různé handicapy, potíže, individuální potřeby těch dětí, tak na to ty školy přeci, nebo ta vzdělávací soustava, nejenom ty školy musí reagovat. A to je potom, řekněme, ta praktická inkluze. Teď jsem teda použil slovo praktická k té inkluzi, tak promiňte, je to inkluze, prostě takhle to má vypadat. Ta škola ví, co má dělat pro to, aby obsloužila děti tak, jak v té populaci jsou, aby je připravila na společný život, protože až oni opustí tu vzdělávací soustavu, tak tady ještě 50, 60 let budou vytvářet společnost. Takže budou se chovat tak, jak se během té vzdělávací dráhy naučili k těm ostatním, kteří mají určitý handicap, nebo jsou prostě jiní, nebo potřebovali nějakou zvláštní podporu. Takže je to inkluze. Prostě je to vytváření prostoru pro to, jak ta společnost bude vypadat příštích 50, 70 let. No a já, protože už bych zase mluvil dlouho, jak se znám, tak já si potom ještě nechám něco do odpoledního bloku. Já myslím, že o tom leco zvíte, takže mluvte klidně dlouho, jak potřebujete. Připadne mi ještě důležité zmínit další důležitou věc, která se stále opakuje, že vlastně školy a učitelé nejsou připraveni, specialisty máme někde ve speciálních a praktických školách, dobře, někde je máme, smekám, někde je moc nemáme, vím to z praxe, zažil jsem desítky základních škol praktických, kde ti specialisté nebyli, takže taky bych nerad, aby se to takhle jednoduše spojilo, že specialisty máme tam a jinde je nemáme, naopak znám desítky, spíše stovky základních škol běžných hlavního vzdělávacího proudu, kde specialisty máme, jsou to školy, které dělají inkluzi 10-15 let a mají první celou generaci dětí od první do osmé třídy, deváté třídy vychozenu a vědí, jak to vypadalo, když je dokázali od první třídy podpořit a vědí, jak to vypadalo v té deváté třídě a co se s nima stalo dál v vzdělávací dráze. To znamená, že tady máme mimořádně zajímavou zkušenost v těchto školách a jak říkám, jsou jich spíš stovky a velmi intenzivně se zapojovali mimo jiné do tohoto unikátního projektu k těmto partnerům, takže si myslím, že tady máme mimořádnou znalost. Tak já bych jako nestavil to tak, že někde ta zkušenost jakoby je, protože jsou to specialisté a jinde ti specialisté jaksi nejsou. Naopak, ona ta praxe nám trošku napovídá, jestli ta konkrétní škola s těmi dětmi umí nebo neumí. No a tím se blížím k tomu, co jsem chtěl v tomto bloku ještě říci. Inkluze bude funkční do té míry, jak velké budou bariéry k rodičům a dětem a potom i k ostatním partnerům v tom území. V tom okamžiku, kdy ten rodič přichází s tím dítětem, které má nějakou vzdělávací potřebu k té vzdělávací soustavě a ptá se, co pro mě ta vzdělávací soustava udělá. To znamená, že když tam vidí, že tam je bariéra a ta bariéra je hned v té první základní škole Sušici, tak on musí vymýšlet, co s tím udělá, protože tam prostě neexistuje prostor, jak to dítě s tou zvláštní nebo speciální, nebo jak tomu budeme říkat potřebou do toho vzdělávacího systému v tom místě začlenit. Ten systém té bariéry nesmí mít do té míry, kolik jich dokážeme odstranit hned a kolik v pozdějším vývoji. Ono to je drahé, některé bariéry se odstraňují složitě, protože to je nákladné, ale nejhůře odstranitelné jsou takové ty, které vyžadují určité investiční náklady, ty, které vyžadují jenom změnu, ne, promiňte, jenom, které vyžadují změnu v metodách práce, které vyžadují, a to je podle mého soudu vůbec to nejlehčí, změnu v přemýšlení těch, kteří rozhodují o směřování českého vzdělávání, tak ty se přeci dají nastavovat mnohem rychleji. Bude to začínat u paní ministryně školství, to je určitá příležitost, potom ministrovi nejlepším za 10 let, který odešel. Je to určitá příležitost na celém ministerstvu školství, která se pojí s řadou strategických dokumentů a která se pojí i s tím, jak budou použity výstupy z tohoto mimořádně zajímavého projektu, s mimořádně zajímavými dokumenty, které z něho vycházejí. Aby prostě s tou oporou, která je tady v zádech a která je větší, než byla v minulosti, to ministerstvo konečně řeklo, budeme realizovat inkluzivní vzdělávání. Je to první princip ve vzdělávací soustavě a budeme intenzivně pracovat na zrušení bariér na všech úrovních vzdělávací soustavy, počínaje právě tou předškolní přípravou a základními školami Sušici a kdekoliv jinde. A když tam ty bariéry na té institucionální straně nebudou, tak se mnohem z nás budou rozbourávat bariéry na straně rodičů a dětí. Ty bariéry na straně institucí jsou ty důležitější. Neházejme to furt na ty rodiče a neříkejme, oni přeci ty dítě poslali tam a podobně. Neříkejme, že školy a učitelé na to nejsou připraveni a my nevíme, co s tím. My prostě popišme, jak vypadá struktura dětí a jejich potřeb v České republice. Popišme, jak vypadají ty bariéry na straně vzdělávací soustavy a pak je to, tak to prostě spárujme a ty bariéry postupně prakticky odložme. Myslím, že
řediteli základní školy v Sušici teď zní určitě v uších. A jenom ještě jedna poznámka, vážený Martine, jestli dovolíte, tak byli dva nejlepší ministři školství za posledních 10 let. Jeden byl pan Dobeš podle bývalého prezidenta, druhý byl pan Chládek podle současného prezidenta. Takže jenom, aby to bylo úplně ujasněné. Všech dob. Já se omlouvám. Tak to jsem snížil jeho význam. Tak, děkuju. A nevím, jestli někdo na to chce reagovat. Pan náměstek Fidrmuc, ano, prosím. Jenom krátce. Pan Šimáček mluvil o bariérách. Jeden z kolegů, myslím pan Němeček, na začátku mluvil o tom, že inkluze bude zůzovat odpor. A tohle je to naprosto klíčové, abychom si uvědomili, že to prvotní je, že musíme chtít. A druhý, že musíme umět. Děkuju. Tak vám jsem, paní Baslerová, slíbil slovo, tak vám ho rád dávám, prosím. Já jsem v podstatě chtěla rozvláčněji říct, co řekl pan náměstek. Já jsem si pokládala otázku, když jste se ptal, jestli jsme na tu inkluzi ve školách připraveni. Já jsem poradenský pracovník a jako takový mám takovou měsíční zkušenost, že jsem byla v jedné škole, kde nově jsme teďka integrovali žáka se zrakovým postižením, s těžkým zrakovým postižením. A paní učitelka mě říkala, já když jsem viděla, že budu mít dítě ze zbytky zraku, tak jsem si říkala, to je v pohodě, to už mám zmáklý, to už jsem tady měla, takže na to už jsem připravená. No jo, paní Baslerová, ale on přišel a on je úplně jiný. Takže jako nikdy nejsme připraveni, furt se musíme připravovat. Je to proces, není to stav, který by byl někdy dosažen, a je to proces, který bude dlouhodobě potřebovat podporu. My jsme v unikátní situaci, že stojíme na prahu něčeho v podstatě legislativně nového, protože jak už tady bylo řečeno, ono to v těch školách je. Ale my to teďka máme nějakým způsobem legislativně ošetřeno. A nesmíme tuto situaci promrhat, tak jak jsme ji promrhali u rámcových vzdělávacích programů. Protože tam jsme taky stáli na začátku nějaké nové reformy a zbylo nám z toho ŠVPčko, který má 600 stran a je zamčený v ředitelně. Takže tohle to asi nejde. A dovolte mi, abych si přihrála svoji speciálně pedagogickou asociační polívčičku. Aby to fungovalo, tak učitelé potřebují kontinuální pravidelnou podporu, ne vzdělávání, kde se jim vysvětlí nějaká jedna záležitost a pak už si učiteli poraď. Oni budou potřebovat podporu právě s každým tím žákem, protože každý ten žák je jiný. A stát si zřídil pro tuto podporu, pro metodickou podporu škol, školská poradenská zařízení. Aby ta podpora v těch školách byla efektivní, tak my potřebujeme, aby v těch školských poradenských zařízení byli opravdu erudovaní pracovníci. Zkušení, kteří mají zkušenosti s daným typem vzdělávání, kteří jsou erudovaní v poradenských technikách a tak dále. A my dneska chystáme kariérní systém učitele. Učiteli říkáme, když budeš dobrý, můžeš kariérně růst, uděláš si atestaci první, druhou, máš větší kvalifikaci, s tím se pojí větší finanční ohodnocení. Ale když jsem se snažila na ministerstvu zdůraznit, že by si i poradenští pracovníci, kteří mají těm učitelům radit, zasloužili kariérní systém, a upřímně řečeno nás je 3000, takže by to nebyla taková darda jako u učitelů, tak jsem se dozvěděla, že to by to potom mohli chtít i vychovatelé. Ptám se za prvé, proč by to neměli chtít vychovatelé, dobře, tak máme nějakou finanční situaci, ale na druhou stranu si myslím, že ten poradenský segment je teďka tak strašně důležitý, že ten bude nositel těch změn do těch škol. Jestli tam prostě ten pracovník nepřijde a nebude ochoten vlastně fungovat tak, jak má, a spíš nám z toho poradenského systému bude utíkat, tak budeme ve stejném ohrožení, jako se nám to stalo s RVPčky. Děkuju. Děkuju pěkně. Jenom já jsem na těchto konferencích vždycky hrozně rád, když vidím odborníky, jak se dělají poznámky z toho, co lidé z praxe říkají, protože to je podle mě na podobných konferencích vždycky úplně to nejcennější. A to, co vy jste naznačila, tedy, že paní učitelka jistě byla vzdělaná, jistě věděla, co má dělat, ale byla překvapená, že i když ten žák má podobný handicap, tak je úplně jiný. Tak to jenom ukazuje to, že asi žádná legislativa nedokáže všechny vměstnat do jedné stejné škatulky, protože každý jsme prostě jiný, včetně žáků se speciálními potřebami. Dívám se do panelistů, kteří přikyvují, takže asi žádná zásadní reakce odtud, ale mám pocit, že tam byla ještě nějaká otázka. Prosím.
Dobrý den, Dagmar Zápotečná, jsem rodič dítěte, které před 15 lety bylo zařazeno do procesu inkluzivního vzdělávání. Ono se to tak ještě tenkrát nejmenovalo, ale ve skutečnosti bylo naplňováno. Je to dítě s vážným postižením, už tady zmínila paní magistra Žampachová, autismus jako velmi vážný problém pro vzdělávání i pro toho nositele téhle poruchy. Takže náš syn s kombinovaným postižením autismu a mentálním omezením nastoupil tenhle proces a úspěšně ho již zakončil. Já svým civilním povoláním jsem právník a já jsem tady slyšela, myslím si, že to bylo od pana náměstka, že budeme se snažit, aby se vlastně nějak to vzdělávání a kvalifikace vyučujících rozeběhla a aby byli ochotní, já jsem tam slyšela to slovo ochotní, ochotní se vlastně do toho procesu pustit a vlastně se na něj připravovat. Já si nejsem tak úplně jistá, jestli my máme pracovat s kategorií ochotní. Jsou-li to profesionálové ve vzdělávacím systému, to znamená, vybrali si to povolání, jestli my vůbec máme jakoby ještě čekat na to, až budou ochotni se něco naučit, jestli získají odvahu, tak jak říkala paní doktorka Vaslerová, potřebujeme kvalitní poradenský systém, kvalitní poradenské pracovníky, které si myslím, že jako máme. Že máme a potřebujeme podpořit i třeba tím, že učitelé, to znamená ta druhá strana, jim bude rovnocenným partnerem, nebudou to jenom takoví ti stěžující si, jsou to ale všichni. Já musím teda pochválit mnoho učitelů, kteří opravdu předvádí krásnou práci. Ani za to nechtějí žádné odměňování, když bych tady mohla zmínit pana ředitele Fojsta ze základní školy Poběžovice. Tak to je klasický příklad toho, koho bychom tady měli vlastně oceňovat, dávat dobrým příkladem praxe a chtít, aby byli všichni na tom stejně. Děkuji. Děkuji za vaši zkušenost a určitě i odvahu. Pan náměstek se k tomu vyjádří, prosím. Tak, děkuji za tuhle poznámku i za paní kolegyně ze speciálního pedagogického centra. Víte, jestli jsem řekl ochotní, tak jsem tím nemyslel, že budou ochotní se zapojit do vzdělávání. Učitel musí chtít. Jestli nějak jakákoliv změna v životě jakéhokoliv člověka, jakéhokoliv z nás vyvolává odpor, tak to je tehdy, když jsme měněni. Když se chci měnit, tak to jde samo. Čili klíčový bod je motivace. A zrovna tak chceme učitele především motivovat a přesvědčit je, že jde o jednu klíčovou věc. Možná i proto jsou tady bariéry, o kterých mluvil pan Šimáček. Totiž naše vzdělávání je poměrně hodně zaměřeno na výkon. Měříme pořád nějaké testy, ale otázka je, jestli je úplně to pravé, kolik zvládnou naše děti početních operací za v nějakém čase a tak dále. Ale vzdělávání by mělo být především o člověku a my bychom měli vidět to klíčové, a to je posun dítěte, jeho rozvoj jako lidské osobnosti, do které samozřejmě potom patří i znalosti. Když jsem říkal, že učitelé musí chtít inkluzi, tak jsem myslel to tím, že musí být k ní připraveni po té stránce, že vědí, proč inkluze je dobrá a o co ve vzdělávání jde především. Ale to neznamená, že se nebudou vzdělávat. Já bych chtěl říct, že tohle už je součástí na mnohých pedagogických fakultách, součástí už pregraduálního vzdělávání a že by to mělo být samozřejmé. Co se týká inkluze, do jaké míry byla, zazněly tady rámcové vzdělávací programy, školní vzdělávací programy. Víte, právě tohle to umožňuje to dvoustupňové kurikulum, které je v České republice zavedeno, že každá škola si může přizpůsobit a upravit školní vzdělávací program podle své vize, pokud se pohybuje v rámcových vzdělávacích programech. A to si myslím, že je velmi dobře, ale jsou mnohé školy, které to využili báječně a zaměřují se na tuhle oblast vzdělávání, na tuhle oblast vzdělávání, a to je něco, co je nesmírně prospěšné. Jsou školy, které inkluzi umí, které ji dělají naprosto skvěle a není jich zas tak málo, a to proto, že ty učitelé to viděli jako hodnotu a pustili se do toho v rámci svého školního vzdělávacího programu. A tyhle školy je třeba podpořit. O co jde teď? To jde o to, že to nemá být rozhodnutí školy, ale že to je opravdu celková myšlenka, která musí prolejnat celkovým vzděláváním. Pokud se týká kariérního systému, rád bych se k tomu vyjádřil. Celý kariérní systém nemenuje se kariérní systém učitelů, ale jmenuje se kariérní systém pedagogických pracovníků. A počítáme s tím, že ten kariérní systém bude vytvářen postupně. Teď ten první krok je kariérní systém učitelů, protože to je nejpočetnější skupina, je to největší balík problémů, který řešíme. Ale jsme domluveni tak, že chceme pokračovat a vytvářet kariérní systém pro všechny pedagogické pracovníky, a to včetně ředitelů, ale včetně také pracovníků školských poradenských zařízení, ale i vychovatelů dětských domovů.
Děkuji, pane náměstku. Jenom, jak jste mluvil, jste zmínil výraz početní operace. Vy jste byl, tuším, učitel matematiky, víte, jestli se nepletu. Taky jste říkal, že nejsme rádi, když jsme měněni. Já měl nejvíc pocit, že jsem měněn na hodinách matematiky. Dodnes, když se potkávám s mým učitelem matematiky, skvělý člověk, můj soused, tak vždycky mu říkám, vidíš, a pravdu jsem měl já matematiku, už nikdy nebudu potřebovat. On říká, ne, seš chytrý kluk, přece víš, že je to královna věd a tak dále a tak dále. No, tehdy nebyly úplně speciální školy pro žáky, kteří měli rezistenci vůči matematice, takže doufám, že dneska už je to lepší teda. Doufám, že už jste ji ztratil. Ano, ne, tak určitě, samozřejmě, dávno. Dámy a pánové, omlouvám se za tuhle vsuvku, ale s učiteli matematiky mám vždycky zvláštní pocit, byť pan náměstek je velmi sympatický člověk, tak já vždycky se obávám, že mě dá nějaký příklad za chvíli. Tak ještě nějaká otázka nebo připomínka v sále? Přiblížili jsme se k půl, takže pokud, dámy a pánové, žádnou nevidím, tak vám děkuju za skvělou diskuzi a zeptám se všech panelistů na závěr, jestli byli tak laskaví a učinili nějakou závěrečnou reflexi, třeba reflexi toho, já vím, že to bude znít trošku návodně, jo, ale reflexi toho, co si odnášejí z tohohle dnešního setkání, protože si troufám tvrdit, že bylo plné velmi zajímavých a velmi praktických poznámek z publika, pochopitelně i od vás, vážení panelisti. Začnu u pana Pravoslava Němečka, prosím. Ačkněte prosím, jenom zapomenu, že se ohradím proti tomu, že pan náměstek říkal, že jsem tady vyjadřoval odpor k inkluzi, to vůbec není pravda. Já jsem říkal, že to v určitých jiných souvislostech a musím říct, že Asociace ředitelů základních škol inkluzi podporuje po všech stránkách, ale má jednu takovou věc nebo takovou podmínku. Nechce, aby to s inkluzí dopadlo tak, jak to tady říkala paní kolegyně, s rámcovými vzdělávacími programy. Chce, aby všechno bylo řešeno komplexně, aby to bylo řešeno přesně tak, jak pan Habart to tady prezentoval, to znamená, aby ta všechna kolečka do sebe zapadala, aby to nikde nedrhlo, abychom předložili nejen pedagogické veřejnosti, ale celé veřejnosti komplexní fungující systém. To slovo fungující je strašně důležité, abychom neudělali nějakou zásadní chybu, která by potom mohla vést k tomu, že bychom od inkluze mohli udělat i krok k exkluzi, tak jak někteří o tom také uvažují. Takže to je to, co chci říct, inkluzi podporujeme, ale za splnění všech těch podmínek jako systém, jako celek a myslíme si, že to je dobrý krok pro naše školství. Slova ústředního školního inspektora pana Zatloukala, prosím. Tak já se odnáším z dnešní debaty a diskuze takový námět pro další úvahy ve smyslu vysvětlování inkluzivního vzdělávání. Vždy a i dnes jsme hodně mluvili o těch, kterých se ta inkluze týká, to znamená těch, kteří mají nějaké své speciální vzdělávací potřeby, kteří mají nějaké své handicapy, ale už jsme moc jako nezmínili tu skupinu těch ostatních, tu většinu, které se ta inkluze stejně tak dotkne a v řadě případů to může být a bývá, aspoň se domnívám, že z těch škol, kde mají tuto zkušenost, že se to dotýká pozitivně. Že když přijde nevidomý žák do školy a přijmeme ho ve školek hlavního vzdělávacího proudu, že najednou i to chování těch ostatních žáků se zajímavě mění, že je ovlivňuje už jenom to, že v té škole je a nemusí být jejich spolužákem ve třídě. To samé se týká i žáků, kteří mají různé poruchy chování, a to jak v tom pozitivním, tak v tom negativním smyslu. Zatím jsme konfrontováni s takovým jasným a srozumitelným zdůvodněním, proč je výhodné, a to i pro ty děti, které v praktických a speciálních školách jsou, proč máme mít takto zaměřené školy, že to vlastně prospívá jim, ale už se vůbec nezamýšlíme, jak to prospívá těm ostatním, kteří jsou v těch ostatních školách. Jestli ten přínos nebude ve svém důsledku stejný, jak pro tu menšinu, tak pro tu většinu, ale v tom pozitivním slova smyslu. Děkuji, pane ústřední školní inspektore. Velmi zajímavá poznámka s tím, že vlastně jsme se bavili jenom o té menšině, ale že i tu většinu to nějak poznamenává, determinuje. A já myslím, že to bylo vidět i v tom spotu. Mně se fakt strašně líbilo, jak tam bylo řečeno, že mu ty ostatní děti pomáhali tomu klukovi z Mongolska. To se mi líbilo moc. Děkuji. Prosím zástupkyni ministerstva práce paní Zajacovou.
Tak já v podstatě navážu na to, co jsem říkala na začátku, a to, že vidím velkou příležitost v této systémové změně v oblasti vzdělávání i v rezortu práce a sociálních věcí, tak jak tady ta diskuze se stočila v té druhé části k přípravě poradenských pracovníků a spolupráci, tak jak jsme to nakousli na začátku, vnímám jako zásadní, a to přesahové mezi těmito dvěma rezorty, právě spolupráci tu širší kolem toho žáka, jeho rodiny, a pracovat na tom, aby profesionálové, jak pohybující se v rezortu školství, tak v rezortu práce a sociálních věcí, měli podmínky pro to spolupracovat společně ve prospěch toho dítěte. A velmi si cením toho, že zde padlo, že ministerstva, ty ústřední orgány státní správy, jsou připraveny spolupracovat i na té své úrovni státní. Děkuji. Vím, že pan náměstek Fidrmus byl zřejmě nejčastějším řečníkem z této strany sálu, ale přesto, jestli ještě něco byste dodal, tak vám ten prostor rád dám, prosím. Jsem moc rád, že jsem tady mezi vámi mohl být. Díky za veškeré podněty. Já vždycky při takových příležitostech si vždycky znovu uvědomuji jednu věc, že chytrý je ten terén, protože ten vidí tu realitu ze všech těch možných stran, a spojovat tyhle pohledy znamená udělat dobrou, třeba i zákonnou normu, dobrá opatření. Díky za podněty. Uchopil význam takovýchto konferencí, jak jsem o nich mluvil i já před chvilkou, pan náměstek. Ne, já myslím, že to je zjevné, že jsem rád, když tohle člověk slyší i od zástupce ministerstva. Pan docent Michalík byl hlavním řešitelem toho projektu Systémová podpora inkluzivního vzdělávání v Česku, ale určitě ještě, nebo možná právě proto, by mohl být tím posledním, kdo řekne něco na závěr této části. Prosím, pane docente. Děkuji. Jsme na začátku, všechno začíná. Ta slupka, zaplať pánbu, že je. Pojďme všichni ten rok využít pro to, aby ty věci, které tady zazněly a které tušíme, a ono spousta tady nezazněla, například jsem překvapený z toho, že jsme v České republice, jsme v Praze a nemluvili jsme vůbec o penězích, tak to je takové pozitivní, ale zároveň je třeba říct, že nás to čeká, ta debata o těch penězích a spousta dalších, to je v té obecné rovině. No, abych neskončil tak státotvorně, jste se ptal, co si odnášíme, tak já se vždycky starám, abych měl klíče, mobil, brýle. Tomu rozumím, ano. Děkuju pěkně. Dámy a pánové, ještě jednou děkuju všem panelistům, ale jestli dovolíte, tak možná o stupínek víc děkuju vám, zvláště vám, kteří jste se zapojili do té debaty, protože si myslím, že tady zazněla celá řada velmi zajímavých informací a panelisté si je určitě zapíší, když ne za uši, tak prostě o nich budou alespoň vědět.